každém případě nesmí přijít nikdo ke mně do pokoje. Nikdo nesmí vidět, co tam dělám. To by bylo pěkně divný. Ahoj, mami, ahoj, tati. No, dneska vypadáte dobře. A vy máte určitě něco na práci. Určitě nechcete přijít za chvilku do mého pokoje, že jo? Juliane, vypadáme jako, že chceme za tebou přijít. No, když nebudeš zlobit, tak zůstaneme tady. My se díváme na seriál. Hanko? Hanka tu už zase není. Ta je poslední dobou pořád pryč. A nikdo mě teda nebude rušit a můžu se podívat na to video. A nikdo to nesmí vidět, to by bylo pěkně divný. Tak, ale pěkně potichoučku. Nejlíp si vylezu tady nahoru a tady je to video. Co? To nemůže být pravda. Jak to dělají? Ty vogo, to nemůže být pravda. Je to pravda? No to opravdu to dělají. Co? A stolika hodně? Juliane, co tady děláš? Emo, nic, já tady... Chtěl jsem si zahrát Minecraft. A jinak nic, a co děláš ty? Já jsem na ní úplně zapomněl. Emo, nechoď sem nahoru, jo? Já jdu dolů, počkej. Já jsem nic nedělal, nic zakázaného, nebo tak, nic... Co jsi tam dělal? Minecraft? To asi ne. Myslím, že něco zatajuješ. No dobře, Emo, ale nesmíš to nikomu vyprávět. Jestli to uslyší mamka, tak bude pěkně naštvaná. Už minule říkala, co je tady to a smála se a to není pro tebe a no. A nesmíš to nikomu vyprávět, slibuješ? No dobře. Vidíš? Co? Jak to udělali? To přece vůbec nejde. To taky musíme nějak udělat pro mamku. Ale to přece nemůžeme koupit. To bude strašně složitý. To určitě nezvládneme, to není pro děti. No asi musí být člověk profík, viď? Ale mamka si toho určitě všimne. Co pak tady děláte? Mami, nic. Já jsem myslel, že koukáte na váš seriál, my tady nic neděláme. No, to nevypadá jako nic. Co pak děláte? No, my si tady hrajeme, viď, Emo? No, my jsme si tu hráli hru a Julian teď musí zmáčknout ten knoflík, vidíš? A teď jsem to propás a teď jsme prohráli v té hře. No, to je teda dobrý. Vidíš, mami? My si tu jenom hrajeme, nic jiného. No, tak dobře, tak si to tady užijte spolu. No, bude nějaký prapodivný. Martine, já myslím, že děti zase něco plánujou. Nevím, co mají za lubem. No, tak rachejtle tu žádný nejsou, už je po Silvestru. Emo, pojď. Budeme takhle jenom tady se proplížíme. My si jdeme jenom pro něco na pití. Vidíš? Ale tam to pití není. Jo, my jsme na to zapomněli. Nechcete mi říct, co se děje? Vy se chováte opravdu trošku prapodivně. Prapodivně, mami? Ne. Ale my jsme vždycky trochu prapodivní, nebo ne, viď? My jsme takový srandovní párek, co, Emo? Co říkáš? No, tak si budeme hrát, ne? Co říkáš? No, mami, my si budeme zase hrát, tak my půjdeme nahoru. No tak, něco tady je, teda pěkně v nepořádku, ale co to je? Martine, já jsem si teď úplně 100% jistá, ale... Ty tě znáš, ty děti, jenom si nějak hrajou. Dobrý den, já jsem policejní šéf z Playmobil City. Hledáme Juliana a Emu Dvořákovou. A co se děje? Teď tu bydlí, to jsou moje děti. O ne, oni zase něco vyvedli. My hledáme ukradený skateboard a měl by být tady. Máme anonymní tip. No to není možné, a kdy to někdo ukradl? No před pár dny, chvilku po Vánocích a to si teď tady budeme tedy muset zkontrolovat u vás. No, tak se na to podíváme. Emo, to nemůže být pravda. Počkej, já se na to chci ještě jednou podívat. Nemůžeš to přiblížit? Juliane, Emo, chtěli byste nám něco říct? Je tu policie, kvůli vám. Ne, mami. To naposledy to jsem nebyl ve školce já, ale přísahám, to byl Steve, nebo já nevím, ale Já jsem ten míč vzal omylem, chtěla jsem ho po Vánocích zase vrátit. No, o to se tu ale nejedná. Jedná se o ukradený skateboard a my jsme dostali anonymní tip, že se nachází tady. No, já mám skateboard, ale ten je můj. Ukradený skateboard? A proč bych asi kradl skateboard, když mám svůj vlastní? Já tomu vůbec nerozumím. A jak se to vůbec dělá? No, tak já si to pěkně prověřím, jestli to tu opravdu není. A jestli to tu najdu, tak uvidíte. Tak já vás, pane policisto, můžu ujistit, že tenhle skateboard jsme tady opravdu koupili. No, to je můj skateboard, proč bych asi nějaký kradl, když mám svůj vlastní a ten míč do té školky zase vrátím. Ne, já se tady na něco podívám. Máme tu anonymní tip na Juliana a Emu Dvořákovou a je to opravdu podezřelé. Juliane, Emo, jak jste mohli něco ukrást, to jsem tedy nečekal. Ale Martine, uklidni se, ten skateboard je přeci náš a naše děti nekradou. A jo, to je pravda. Tak to je mi líto, ale tenhle skateboard je opravdu náš. No dobrá, tedy já vám tedy věřím a tenhle skateboard opravdu nepasuje k tomu sériovému číslu, co mám. Tak je mi tedy líto, ale vypadá to, že to byl nějaký špatný tip. No tak děti, nedělejte si žádné starosti, ten skateboard je náš a všechno je v pořádku. No dobrá, paní Dvořáková, ale musíme zkontrolovat všechny typy. No trošku se nás tedy ale opravdu vyděsil. Tak děti, užijte si to s tím skateboardem a já se tedy omlouvám, že jsem vás podezříval. No to není možné, musím si s tou policejní centrálou promluvit. Ale děti, vy jste se dneska chovali opravdu podivně. Já bych si opravdu myslela, že si něco ukradli. No dobře, mami, tak my ti to teda řekneme. Musíme to říct, ale to mělo být překvapení. No, mami, my jsme chtěli udělat 2-metrový dort a na tom by byla panenka a celý by to bylo růžový a já myslím, že bychom to stejně asi nezvládli, ale chtěli jsme tě překvapit. Je, vy jste tak hodný, vy jste pro mě chtěli upéct dort, no to by bylo krásné překvapení. Ale říkám si, kdo je mohl napráskat? Haha, ty dva jsou už určitě ve vězení, Julian a Ema.